3, 2, 1, teď. Pome. Půjde napravo. Háč! Taras! Je! Pozor, je další! Tam je další za tebou, pojď do piče! Kamo, všichni jsou mrtví. Oba jsou dead. Co? Co se stalo, Foresta? Co se stalo? Haló? Stalo se něco? Haló? Haló? Jsi mutlej. Viděl jsem jak... Jaká to bude šlik, to tam nakýdnem takhle. Pozor, já teda nesmíme předem solit, protože nezvykli. Solíme. Teď se nám to nějak přestane. Vařit, ale to nevadí. Moje máma. Hej, poslouchej. Jestli v té O2 aréně už nebudem fakt trochu VIP, tak seš fakt mrtká, Viktore. Jste měl backstage debile jeden. A jenom proto, že jsem si jaký byl vole. To neměl nikdo. No to právě. měl reálně nejlepší spot. Ty pičo, tak teď mě rozkuril uši úplně! Normálně ušní mas mi pičo se rozlítl po uších. To je v piči ten Pavel. Jako objednává ten vod? Já vím, Co dělá ten Pavel, ukáž? Jak to není ten facehugger, ale on to nabije. Ona přesto spala tvrdě a o ničem nevěděla. Bylo to tak úžasný a vzrušující. To je alert za 10k, jo, jak kdyby se pouštěl alert za 10k, že? Píše jsem sténal její jméno a nepřestával přirážet. Blížil jsem se vrcholu, rukama jsem se zapřel, podél jejího těla a bokama ji neustále drtil. Pak jsem náhle začal stříkat ve slastném orgazmu. Naštěstí jsem penis stačil včas vytáhnout a vystříkat jí tak celou dávku na břicho. Byl to ten nejlepší orgasmus v mém životě. Proč to tak prožívá? Poj. A já se na ňu koukám, tak tam prelivám s tou fláškou před ňou. To píča som na mě jeblý jak kokot. Počkej. Vonkuje. Som vo Windowse, dobré? GG. Nerefuje. Som vo Windowse! Defni to za něho. Čo ti jebe vážně, ty kokot? Pravidlo určitě. Dali jste to? Či mám to vůbec půjčat ještě? Má si ho odjebať a zebrat si defusky. To si nerob srandu, že mu to padlo, keď defuzoval. Samozřejmě. Tomba, počujem, a ty tam máš čo za skripty v jeho počítači, to není možné, takéto časovačky. Len tak mi to prostě vyplo, chápeš? Botlinka, vy dvaja na bote, ako vy mne môžete povedať, že som zlý jungler, keď vy navzájom tam páchate incest? Proste, chápeš? Robiť incest je niečo hrozné, prosím pekne, a popri tom nevedieť sexuálne uspokojiť ženu je tiež celko nie moc dobré, proste ako, ale toto je ten problém, že v mojich hrách môj botlane pácha incest a ja mám problém len uspokojiť ženu, prosím pekne. Mám celku OK, proste ako v tejto situácii, stále dosť zlé, ale stále pochopiteľnejšie ako to, čo páchajú oni. A toto je ten problém, že ja chcem páchať incest, prosím pekne, v tom time modele. To nie je mega vrón, keď to takto hovorím, kurva fix. Proste, ale rozumieme sa, proste ja chcem byť ten dog shit, dog trash, slabý hráč, pretože to je pre mňa spätná. Aj ty zostaň v paláci. Yeah. Ačko je dobre pokryté, bež. Throwing flashbang. Pozri sa, vidíš tam na zemi, tam ten dekál prostě vedľa tej bomby? Počkaj na bombu, Rez. Máte to vyhraté. Jebe, kokot zabehu za. Throwing flashbang. Do piče, skurvenej! Sajte, priamo, sajte.
Žmuň mi jak píčus. Knees. On your knees. On your knees right now. On your knees. Hey, do you hear me? Why are you doing here? You stranger! I can hear you. I can hear you. You need to get down, my man. Get down. I will shoot. I will shoot. I won't hesitate. I will. Prvý dôvod, som toxický na svojich divákoch. Yes, dobrý dôvod, proste ako zaslúžim si byť vyhodený. Druhý dôvod, za duo-queuovanie s opatom, proste ako sme manipulovali rankovým systémom a nie je to nelegálne, ale je to nemorálne. A odo mňa ako Riot partnera sa očakáva, že budem dokonalý, perfektný role model pre túto komunitu a v tom som zdyhal. Tiež berem tento dôvod, prosím pekne. Dobre, to sú dva good dôvody, prečo Miško bol vyhodený. Teraz prichádzajú tie dva, ktoré uviedli, ktoré sú mega weird. Údajne som si failol moderovať chat. Ja, čo banujem každého, proste som si že vraj nemoderoval chat. A taktiež spolupracoval som so streamerom, ktorý má link na turbosmurfs.com, čím som promotoval proste ako biznis, ktorý je proti pravidlám a to nesmiem. Ale jak to máte, vole, jak to máte? Mě to normálně bolí. Mě jednou jako jsem měl jako orální sex a slečna to dodělala do konce, úplně to vyřídila a ona pokračovala dál. A já na jednu stranu říkám, kurva, to je sexy, to je dost příjemný. A pak říkám, elektrošoky. Víš co, mě to vlastně jak kdyby, není to kráva, ona to myslela dobře, ona jemně jako hezky. Máro, kde seš? Ale odpalou tady nějakou básku, ten TNTčka má. Nic neobvyklý. Zatím to nechte. Tak, tady je Mára. Seš Pepega. Ale jedu. Já mu jdu asi dělat ochranu. Jak se ti líbí moje K5 v tvém krku? Jesus. To jsou hroty tohleto. Vidím ho! Tyko! Utěkaj! Čau. Ty můj ku... To čo sa deje? Asi zomreš. Ne. Počkaj, vybaný hopujem ho. Boli ma hrdlo jak kokot, ale tak ma boli hrdlo, keby som mal normálne nejakú koronu typu aligátor. Pome. Maybe tu Q na diamant. Co to znamená pičoviny? Fucking, oh my god, fucking hell, a co jako, vole, jako mutante, vole, fucking hell, co jako, vole, I was fucking, Thomas fucking Shelby, I understand me, I do, you know what I'm saying, vole, víš to, piče, abys nepochopil jako angličtinu, ty kak. Kanty 8 osoba zakopla, letí dolů z kopce. Kurva. To, shot, podívej. Skoro, no. Stačí dát insane shot a všichni ti uvaří. Tyhle, trefila jsem ho, halo? Under. A ne. Kurva. Já ho nevidím, halo? A ne, si dal děru. No, kučorově jak totální kurvy, ty vole, drž hubu. Neřvi, ty mangure, přilákáš
Já to prcám fakt, kurva. Já to fakt prcám, kurva, to mi nemohl nikdo varovat, že... Já odkud se najednou vzal zaselnej eyeless dog.